Od Oakwoodu, aha, ježiši. Takže já... Takže jo, ta modrá šipka opravdu ukazuje na něj. Pff, to je komplikovaný. Tak... kudy? No připadalo divný, že by mě to nechalo hledat nějakou junior high school, aniž by mi to řekl, ukázalo, kde přesně to je. Že to tak dobrý, teda přehled do té zemi tady nemám. Když jsem teda byl taxikář předtím. Tyjo, než se dostaneme k tomu melouchu, to bude trvat půl dne. No. A samozřejmě jak to děláme tajně, protože dělání takovýchhle melouchů nemá mafie v, jakože, mafie nepodporuje, jakože, to by se Salierimu nelíbilo, že ono to omez, to říct, ohrožuje to tu, a i jeho, jako, takže úplně nakonec. A i jeho práci a tak. Tyjo, no to za chvíli dojde fakt. Tak kudy tam pojedem? Asi rovně, pořád. Měl bych rychle přesednout do něčeho jiného. Nebo na, možná jsem měl natankovat, jenže mám plné ruce zbraní zas. Vole, dávej pozor, co děláš. Přestupek totální. Kdybych se vzal Trautenberga, Bruno Speedstra, ten tam byl přede mnou. Teď nemá cenu nějak nějako... jo, tohle je dobrý auto. Oh-oh. Kde seš? Sakra. Dobrý. Vezme si tohle. Policie mě nepronásleduje zatím. Že mě nevyhodí z toho. Ty hajzle. Dobrý. Jo, to je ono, to je aspoň zrychlení. Tam ten krám, co jsem měl předtím, Silver Fracture, je jako rychlej, ale nemá moc dobré zrychlení. Takže... je docela nevýhoda. A tady je, už jede. To začne. Tohle taky nemá plnou nádrž přímo, ale je to lepší než nic. Takže který z nich to je? Ten červený? Real fakt? Tohle? Nebo ne? Sakra, je to za mnou, nebo? Jo, je. Takže co za sakra mám dělat? Ukradni. Dobře. No, ukrás prostě. Wow, co děje? Teď si to rozdáme jako muž s mužem. A hovno. Ti ukážu muž s mužem. Máš to. Takže, je na čem se to uložit. 57 životy, úžasný. Jsem potřeboval. Policie se mě nevšimla, naštěstí. No, tohle bylo docela, asi to lehké zničení mého života bylo nevyhnutelné. Možná, když se začne načte nová hra, tak se to obnoví. No a nebudeme se zdržovat tady, jakže, nebudu vám ukazovat celou tu cestu tam, prostě to zrychlím, protože tohle je zbytečný. Jsem tady, snad. Jel jsem tak trošku pomalu, protože jsem se nechtěl střetnout s policií. Další ztráta životů by mě docela neprospěla, takže jo, tady to je. Tady s těm zábradlíma, takže honk. Troubení. Jsem tady. Raději bych si teda vyléčil, ale dobře. Seš. No, tam je. Hned v druhém patře, nebo v prvním. Jo, tady má hned, má obchod hned. Bad guy, to je možná nějaká hospoda. Nebo co? Asi. No a teď to přijde. Asi. Auto je dobrý, možná škoda, že jsem si ho nemohl dát do toho Salieriho baru. Pro pouzdější použití. No, uvidíme. Minimálně teď je uložené snad.
Uložil se to jako, ach, sakra, že ještě to není uložené. Tak co? Jako pořádku? Máš všechno, chyba. Co budeš potřebovat? No, hele, není tenhle žlutej pít nějaký malinkou větej. Jasně, je to starý cvok, ale zboží má dobrý. A proč se vůbec říkáš žlutej? Koukal se na jeho zuby. Jsou nejžlutější zuby ve městě, taky nejsmradlavější. Nejsmradlavější ve městě. On se sám kvůli tomu říká žlutej pít. Dobře. Je vidět, že přijal svůj vzhled a bere ho jako přednost. Asi. No a teď zase musíme jít pomalu, protože fakt nemůžu si dovolit ztrátu životu teď. A naštěstí tady jedeme přes tenhle most, což je rychlejší. O něco asi. A možná bych mohl, dejme tomu zrychlit, když není policie kolem. Dávat pozor. Prdele. Všechno pomalý. Nevýhoda toho, když má člověk rychlý auto, že všechno najednou připadne pomalý. Ahoj. Policie. Dobře, dobrý. Už tam skoro jsme, ty vole. Hrozný. Pořád sledovat, jestli někde není policie. Teď kudy? Ty, já pořád používám tu mapu, já když se jakože pamatuju, ale ne, vždycky se snažím najít tu nejrychlejší cestu. Nejefektivnější. Takže napravo, první odbočka napravo, pak nalevo, napravo. Pravo, levo, pravo, ježišmarjo. Já fakt nejsem dobrý asi na orientaci v prostoru. Někdy. Ne, se jakože jsem, ale čtení z mapy. Jakž tak zvládám, spíš je problém si to zapamatovat. Prdele. Tady ty šaliny vždycky vyjedou někud. Možná jsem si fakt měl vzít toho Silver Fletchera. Mám pocit, že jestli nás bude nahánět policie potom, tak tady v tomhletom kabrioletu nás čeká docela zajímavá věc, zajímavé okamžiky. Vole. Poškození dopravního značení, to je novinka pro mě. Poprvé, co mi někdo chce dát do pokutu za takovou blbost. Teď napravo, ne? Nejsou tady červené někde, že ne? Prdele, policie je pořád, dobrý, už je pryč. Tam jsem. Teď to přijde, to bude hrozný. To není fakt, to není dobrý nápad vykrádat v banku ve dvou lidech. Jsme si teda nepromysleli. Jako, dobře, no, chceme zbohatnout a tak, ale možná by bylo lepší spíš začít podnikat. Nebo něco. Nebo začít nakupovat akcie, když tohle není asi dobré na nakupování akcií. Tohle se to uloží teď. Tam terorizuje nějakého kolem jdoucího. Rychle, pokud možno, já myslím. Už mám připravenou zbraň. Ježíši, to bude hrozný. Ty vole, bude hrozný. Parchanti! Tohle je přepadení. Všichni si lehněte na zem a nikomu se nic nestane. Já jsem řekl na zem a všichni. Dobrý. Tome, postarej se o stráže. Jak jsem postaral o stráže, ty vole? To nebyl dobrý začátek. Ty máš víc zdraví, takže... Ach jo. Naštěstí je to uložený na začátku, což takže... Hajzle. Seš. Co mám dělat vůbec? Sakra. Aha, tak jsme se dozvěděli něco? Ach jo, tady ne, tady ne. Nebudem se zdržovat, jdeme na to. Parchanti! Tohle je přepadení, všichni si lehněte na zem a nikomu se nic nestane. Prdele, tak pojď, pojď. Jdeme. Tome, kde seš? Postali se o stráže. Aj zlé, sakra.
Takže je dolů? Asi ne. Podíváme se, co je dole. Když už nic jiného.